Epičko. Děším to. Nevím, kolik to stojí, jsi, jak to funguje. Ty jsi chtěl jako youtubera, jo? No, mě stačí VIPčko. Já nepotřebuji youtubera, abych chtěl nejradši streamera. A čekám, nevím, začne to zase nějakým způsobem trolit, protože minule to nebylo vůbec hezký od vás. A budu se to pamatovat. Ne, od tebe to nebylo hezký. Co mi nebylo hezký, že existuju? To mikta, a zase je. Zase tady do nás jde tlaky, Mori. Já do vás půjdu tlaky. Vidíš to? Čekám, až půjdeme na Mario Party a oba dva vás tam zabiju. Strašně to jsme obdobně jo, lepší, jo. Dobře, tajná aliance Mori? Oho, jo. To se nestalo. Kámo, jsem rád, že jsem tě pustil místo mě na mid. Jsi dobrý hráč. Jsem. No právě, ty jsi dobrý hráč. Jo, dobře, postaral jsem tady to trošku víc, ty vole, jakoby, než tohleto. Jak to? No, neptej se. Co ty děláš? Tak jo, to tamhle, no. Jsi ten obsidian, Mori? Mě to už to bylo. Jsi ten obsidian? Držu mu. Už máš diamanty, bojď, jo? No, kvůli Davilovi nemáme diamanty, bojď to. Tak je to tvoje vina. A pomůžeš mi aspoň? Ne, tak sem nechoď. Jako? Nevím, přijít sem. Moc mi nechce. Musím všim. Kámo, to mám zase teammatea, ty vole. Ale buď někdo do toho běží. Jo, a čím to bude? Že tady děláte ho na oba dva? Ne, to zabij, ne? No, jinu asi. Příště randomá kamory. To je toxický. Já nejsem toxický. Jenom ty tady faduješ irony místo toho, aby jsme šli na mid. No, tak já chci meč, ne? Já nepotřebuješ meč, kámo. Těch 5 dia máš hnedka. Z začátku tam taky nebudou borci, vole, ve full dia. Otázka? Ja, pojď. Jo, nebudou tam ve full dia. Tady mít nemůžeš těšení. No nemůžeš, no. Jo, no tak vidíš. Tady mind games na mě. Kámo, proč jsou tady dva různý týmy? Já nevím, jak jako různý týmy? Je tady 6 různých týmů, co to mektáš furt zase? Prdne cevka z tebe. Kámo, normálně, boťo. Ty vole, já jsem nedám dneska. Kámo, díky bože, on je v tom Mario Party tak špatný. Jo, tam je to o skillu, no. Je, kámo, ty mi nehry, jo? No jasný, a to, že hodíš 8-0 je v pohodě. Tak to je, potom to ale potom je. Ano, ne. Dáko? Udělal jsi něco už, prosím tě, když tady takhle furt mechtáš? Ano, mám dva diamanty, co máš ty? Já mám jeden. Co dělá ty pro slovenský rep? Co? Kámo, co jsi dělá pro Slovenskou republiku? Dostává, nám to do Q dalo elo, chápeš? To jsi mohl vyhrát dnešní ten? Hokej. Kámo. Pro Slovenskou republiku. Proč pro Slovenskou? Protože nám to tam dá low elo, Slováci, no však říkám, že to, že tam, tam dá vole nám low elo do Q, tak není náš problém. No vole, že Slováci jsou low elo, jo? Kdo mi říkal, že jsme dneska hrát asi nějakýma silverama, ne? Tak já nevím, podle toho, co mi psal chat, tak jsme celkem smurfovali. Jako bylo to 6-1, no? No tak víš, a můžeš říct něco proti tomu, nic. Ale už máme vylepšený gol, ty, já? Teď je potom? Ne. A máš ty dia na to? No, mám 4 a už jsem házel 3. No, máme diamanty, na mostě. Diamanty, teď až máme diamanty. Kámo, to je zase bůh tohle. Není zač. Kámo, co to je? To je straty. Nevím. Týpek mi z toho purtování staví bloky. Jo, je taky řekl, no. Zobrval, vole. 7-3 to bylo. Nevylepšil, kámo. Pěkně. Nemůžu dělat všechno, teďka jsem na středu. Vidíš to? Mari, příště randoma. Proč mi nic nepřineslo? Já nevím, co tam dělat ty. Kámo, dostal jsem přes diamanty, které jsme upgradeli ty diamanty, vole. Jdu farmit na našem ostrově, běží nám sem červený, zabij to. Ok, florista. Zabij to. CSko jsme ale jeli. Vyhráli jste? Ne, asi. Jo, když jsem se tě ptali ještě, jestli nechceš jít. No jo, tak třeba jste nakonec nešli, já jak to můžu vědět, že? To je pravda. Já měl jako pak stejný hodinový hovor s Lukem. Jo, my si klasicky inkoptáme si s námi něco hrát a pak to nehrajeme. Ach jo, vole. Kamo, dneska je Boťa fakt nějaký najetej, ale tak to se zjeli Mario Party, vole, ježiši Maria. Já bych se mohl trošku už dojet, ty vole, Boťa. Jo, vole. Mám dalších 8 dia. Nice. Máme na max? Odevzdej, potřebujeme ještě. Potřebujeme, já jsem to slyšel dobrý dnu. No na goldy potřebujeme. Já se podívej. Já budem vylepšovat goldy už. Jo, ty jsou hodí. Jo, ještě jednou. Kamo, neskoušej to Davila. Za těch 15 diamantů se ještě vylepšou goldy. Kolik máš nahráno na Eggwarsech, prosím tě? Kamo, mám třeba tak 50 výher. Jo, a kdo se ptal? Jenom. Jsem se ptal, kdo máš nahráno. No, třeba... Upgradni ty goldy. Okamžitě to upgradni, dělej. Okamžitě to upgradni. A to už je na max, nice. Lomeno tu ban, Davil. Okamžitě upgradni goldy. A co za to? Zdravka, zdraví tě, ahoj. Já nevím, budeme víc goldu. Ale ne, no co goldy, jako ta co využiješ goldy. No fakt jako, ty goldy jsou potřebný, vole. Ale přestaň nám to grifovat. Přestaň nám to grifovat. Není tam dost golfu. Není tam, kámo, kdybys to hrál sám, tak máš goldu dost, když jsme tady tři, tak... Ne, ty věř mi. Kámo, ty si... Dělej upgrade to, čum, ne, ty věř. Takhle, jako nahrál raketu. Ne, my máme víc. Čum, pojď to upgrade, dělej. Vidíš, co tady je? Nic. 3 goldy. Dělej, upgrade to. A proč jsi zrovna vybral, proto jsou jenom 3. Upgrade to. Tak jo, tak až budu mít 40, já tak to upgrade. Mori, what a kick 1? Dobrý, já mám 29 goldů a 5 diamantů jsem přijel ze střelu. Pohodě. Frajer. Čili ty jsi to upgrade-nul? No to si pískej. Jsi na prvý teammate. Aha. Takže od teď si nebereš goldy. Okay. Nejsou potřeba totiž prý.
Ale nejsou potřeba na nejsou, no jasný, nejsou. Dobře, máme tady zase nějakého týpka, tak ho zabij. No a potřebuji goldy první. No a čím to bude? Že jsem upgradil, tak budeš mi teďka rychleji. A tam i. No ten obsidian si tam hody opravoval nebo ne? Ne, neopravoval. Okay. Žeš? Asi jo. Ty kokos, tak to si nakoupím takových věcí za těch 50 já co mám. Můžeme koupit věci, prosím? Ne. Počkej, tak já se nechám 15, ať mám na zničení těch. Na, prosím, tady máš 33. Prosím. Dík ty, vole. Ty si tam vezmu ty svoje tajný diamanty, co zde nechám. Aha! Dobře, tajný diamanty? No 7 jsem myslel, co se dohodil. Jejdo, jejdo, nebo tam jsou? Ne, on je tam měl poprvý. Nakupte ty obsidiany, když tak za goldy a víc toho pevně tak. Já koupím ender chestky dvě, jo? Ok, good. Tak jsem koupil tři. Ty jsi hodně. Tak dej jednu k nám. A dáme to ke žlutým. Ne, já zničím žlutý a dáme ji ke žlutým. No, pojďte, tady máte ender chestku, vente si, já teď nemůžu nikam na střed. Vente si, jestli. No on tam kašel a nezal jí. Já jsem na středu. Hej, Víku, nehrajem dneska, jo, kdybych náhodou. To, ty kunda. Co ty, že Víku? A co chceš? To, co chcu. A co chceš? Chceš ty? Tak kámo, ty jsi přišel. On je to tady God Gamer. No potom ten Davy. Víku, jsi to ještě? Dobrý, mutl se, Mary, musíme zase do něj pecky. Jo, jo. Ne, kámo, na Davyka dneska ne. Ty Vík si to dneska nezlouží. A ty jsi umřel, co blbečko, jdi si na goldy. Kde jste ten obsidian jeden, ty vole? 10 goldů. 10, tak to já koupím. Je tam vyplotován jeden modrý. Můžeš farmit diadyšek, vole. Ty vole, mala mě schodil stráč. To piče, já jsem se pokonul. Má hit? Minus, ten musí být už minus. Já jsem na hit. Díky, no, zachránil jsi mi život. Mamo, není zač. Ty buch. Marina, pojď sem. Spítka. Já bychom rychleji zutíkali, nechápu. Hele, můžeme mít tady můžeme mít mory. Lupneme jim to, jo? No, počkej, jdu s tebou. Jdem na ty modrý, pojď. Jo, jdem na modrý, jo. To, co myslíš dý? Tak to se to tady vypatlali na modrý. Co myslíš dý? Minus. Tak už vyní vzadu. Jo, mina. Ká bomba. Má upgradeovaný ty, diamondy? Kolik tam je? Když si něco za sebou teď nepůjde, hele, ty tady má diamondu jako kráva. Kolik? 25. Nice. Vlastně to není. Dáš mi jednu perličku? Koupíš jednu perlu teda? Proč? Jo, můžem, jakoby no. Proč můžem? Máte krumpák? Nemáme. Ne. Nebo? Já jsem to tam vykopal rukou, ten stone. tak jako když tam bude obsidian, tak kupám. No, tady máš enderperlu. Já mám ještě gravity bolid připravený. Tak ještě, tak já si taky koupím enderperlu, já jsem nevěděl, že stojí tak málo. No, ty proto jsem říkal, že koupíš dvě, no. Já jsem měl, ale že jo, já jsem měl o jeden diamant mý. No a i tak. Já jsem teď koukal do čitu, já jsem byl teď strašný tryhard, vole. No, on nás tam kempí týpek, ne? On teď byl chudák dý, ty vole. No, no jo. Chápeš to, Mori? No co? Nás tady u oranžových kempí týpek prostě. Proč tam tady, vole? No čum, protože nás bude chtít schodit. Tak počkej, tak já tam jdu. To není tupec, ne? Děcko prostě. To asi jako. No, čum, on tady prostě bude jen tak. Mori, prosím tě, otevřené, musím se něco podívat, jasně, tady máš tab. Půjdím se, jestli tam někdo chce bát nebo nechce. Nechoď tam, Mori, nechoď tam. Jdeš tam další, jo? Nice. Ty se ráč úplný. Pojď. Já jsem s tebou. Běží nadávala. Už to bych ty modrý, Mori, tady ten jeden, že zrovna skapal totiž. Dostal hit? Dostal hodně. Ode mě taky, portuje se minus. Minus, nice. Ty dávala tady, jo? Tam Mori, můžu mít tady. Tady dávala se mnou, pojď. Máte tu ender chestku tady někde? Nevím. Pojďte ale rychle. Já mám. Dávám jí k diamantům, jo? Jdete nebo jak? Jo, půjdeme, já tady jenom chci dát ty diamanty, ať něco když tak máme, že jo? Já tady zkusím zdržet. Jeden má low. Já jsem minus. Vej, mrtvý. Máte všichni? Nice, tak rychle. Tady jsou ty. Nice, pěkný, mrtvý. Easy. U nás je týpek. Nice. Modrý. U nás? Jo. Warpuse. Já taky. On sem kámo prostě bude furt za náma líst. Kde? Kámo, není tady, nikde tady je, u nás není. U našich diamantů. Vybral nám diamanty a utekl, sráč. Mrtvej, dobrý. Já jsem nevěděl, že nemá věci, vole, já... Mám věci tady... A pohodě tady ty vole, ty vidělme tady... Proč nám tady luxoval diamanty? Fascinovaný, vole. No měl se nervy na něj.
Jsem obecko neupdateoval třeba jakoby 4000. Kámo, jsi úplně vyjebane. Kámo, kdo kupuje prut, má nejmenší penis, kámo. Kámo, čistá pravda. Jak si kupuješ na Xboxek prut, tak máš malý penis. No, je to true. Je pravda, no. Jako je to pravda? No, dítě. Strašně malý, ale jakože fakt strašně. Je fakt hodně. Já si myslím, že ani nemáš ten penis, jakoby. Jako prakticky ne, no. Někde schovanej. Borci jsou tady, jo, u nás. Jsou tady borci u nás. Nevím, si stínu dojít. Jednou jsem schodil. Pěkně. A druhý se portnul. Dobrý. Počkej, u nás? Počkej, ne, varpnul asi, ne? Tak to poznáš, že jsi hodil snad perlu, ne? Já nevím, kámo, on nevím. Varpnul podle mě. Moment. Běží na nás žlutí asi, nebo za mnou běží určitě. Než žlutí se staví k nám. Pozor, aby neházeli, jo? Perly. Kámo, perla. Hodili perly. Kámo, pomůžete mi, prosím? Já jsem u bajca. Kámo, tak to jste hodný. Musím mít málo taky. Ten jeden měl určitě low, je on už mrtvej. A druhý bude taky low. Není, what the fuck. Mrtvej. Nice. Máme oba. Ten druhej? Good job. Oba? Oba jsou minus. To je taky mrtvej, oba jsou mrtví, oba. Okej. Kámo, já prostě týpkovi lupnu s kurovným šípem. On teď se bude čekat to děcko. Zrbať, jo? Na co? No, nevím, myslím, že to děcko. Luko, má Luko. Aha, tak kde jsou? Jsou pryč, tak pojďte jako warp, kámo. Počkej, warp? No, já si myslím, že teďka zničili vajíčko, že jo? No. Co u nás? Tak dobrý, tak se nevarpuj. Už je pozdě. Už jsem se warpnul. Nic nemá stejně. Je minus. Že to dáváte? Mrtvej, jo, mrtvej. Ještě jeden červený a to. A dva modrý. Okej, okay, nesmíme umřít, jo, pánové, nesmíme umřít. Ale jdou tady. Ne, to jsou dva. Aha. Ne, kde jsi, ne, to nejsme my jsme na úsledku. Ne, kde jsi ty? Tak, jdou k sobě domů. Jo, tak já tam běžím. Jako těch diamantů, u svých diamantů. Počkejte, já tady mám 38 diamantů, pojďme. Musíme myslet. Tak běží k nám, počkejte, pojďte doma, já se darpnu, budeme spolu. Jdou k nám? No, a co? Nejdu ještě. No teď jdou jako jsou na středu, jsou na středu, středu. A máme se. U sebe byl týpek. Boť ona. Dík, bro. Máte životy? Mě to laglo, Ne! Ne, do píči! Aha, já nemůžu použít. Pojď, mám ho. Nice. Počkej, tam si jabko, Let's go! No, poslední červený se někde schovává. Mimo to fakt spadl. Mimo padl internet? Asi jo. Počkej, máš nějaký dia? Ne, nepotřebuje. Pojď, ne? To červený ho vypne, okay. Kámo. 2-1 nemůže nic. To nedá podle mě. Jasný, a tak jako jsem to na perlu, víš? Je takhle, já mám jednu a 4 dia. Najdem ho, zjistím, kde je. On bude možná, on bude u sebe podle mě, jdem. Vám mohl někdo říct, jako kde je. Možná nejednou. Já ho vidím už, na minimapě. Jo? Mhm. Pojď, tak vám nepočkej hlavně. A co? Nic, kámo, prostě počkej. Počkej, jo? Já nechci čekat na to. Já zničím. 2 vteřiny. 1-2, už tam skoro jsem. Bory mu to spadlo, nebo co, kluci? Mhm. Jo. Aha, no, okej. Okay. To dohrajem už je mrtvý, protože jsem červený. Kámo, jsem minus. Kusil jsem to. Jsem musel? Ne, to je minus. Ah, oh, nice. Pěkně. Já jsem šel od červených, tam jako by... Jo, mně to došlo. Down on myself, hope you're doing well.